Tak obecně jsme dělali tak, že jsme vždycky měli jednoho člověka, který vlastně dělal ten data management, schraňoval celou tu projektovou dokumentaci, dostával e-maily, e-mailem dostal přílohy. Benefit je i v tom, že to je uživatelský přívětivý, takže aniž bych toho člověka musel pozvat do toho systému, tak já jsem schopný mu distribuovat tu aktuální verzi. A právě přínosem toho For Projectu je, což reálně máme vyzkoušený na projektu, že ten daný člověk, který se zabývá tím data managementem, tak nemusí trávit hodiny toho času schraňováním těch dokumentů, ale všechny věci máme na jednom místě.